Dobrý den, je tady opět na vrcholu, tak jsem se na vás těšil a říkal jsem si, že dnes 30. října popřeju k svátku. Podíval jsem se do kalendáře, komu a byl jsem zcela zmaten. Ještě jsem, protože dnes má svátek nejen Tadeáš, ale i Arzen, Chrabroš, Klaudián, Zenobie. Podle katolického kalendáře má svátek svatý Marcel a podle socialistického Martinská deklarace. No, a v roce 1920 bylo 30. října 6,3 stupně, no tak si nestěžujeme na žádnou zimu. Když jsem byl malý, často jsem používal slůvko až. Až budu velký, udělám to a to, až si našetřím, tak a tak dál. Až jednou jsem si řekl, že žádné až používat nebudu, protože vím, že to můžu udělat teď. Třeba se pokusit vylézt na horolezeckou stěnu. Ano, dnešní vím, že můžu bude o tom. Tentokrát jsem k tomu přemluvil iluzionistu Pavla Kožíška. Pavel je vynikající ve svém oboru, ale sportovní typ to rozhodně není. A právě to je to poselství. Můžete to zkusit i vy, i bez ohledu na věk. Tak Pavle, pojď, jdeme. Pojď. Pojď se, tak to jsem, mám dali tohle a... To se zbláznil, jako. Já nebláznil. Byť to je jenom 15 metrů, člověče. Ty arci, jako to... No, to jako... To jsme si nerozuměli. No ne, nerozuměli, tak já to taky neumím. Já jsem ti říkal, Pavle, pojď, už jsme se dlouho neviděli, namísto, aby jsme seděli někde tady u piva, tak zkusíme tohleto vylíst. Oni nám poraděj. Předtím se jako podepíše poslední vůle, nebo jako... No ale podívej se, ale já jsem to teda fakt netušil, on se asi leze tady po tom Adovi. To já jsem to jednou někde viděl, ale to bylo, já nevím, to bylo nad futra snad, nebo já nevím, to no. Se není možný. No počkej, a tady ještě nějaký, hele, pojď si to prohlídnout celý. Ježiši, a tam se leze hlavou dolů snad, jako tohleto. Martine, jsou rád, ale tohleto opravdu... Ne, počkej, to už mi neutíkej, když už jsem tě sem dostal. To já nemůžu udělat, neblázni. To je Lucka, naše instruktorka. Pavel, dobrý den. Těší mě. Tak, dobrý Lucka, den. Těší mě. Tak, mě těší. No, já teda... Víte, co no. My vám budeme věřit, co máme dělat? Tak mi věřte, to jsem ráda a můžeme jít na to. No. Takže při lezení slanem určitě potřebujeme, tady laicky řečeno, vy byste řekli kšandy, jinak se tomu říká sedák nebo úvazek. A já vám jednoduše ukážu, jak se do toho, jak se do toho leze. Vzájemná kontrola partnerů. Jo, no já tě můžu zkontrolovat, ale to je tak všechno. Já tak. Tomu nerozumím. No tak jako, to by dělala Lucka, jak to je dobrý určitě, no, dobrý. Tak. No ale to je vždycky pak na těch dvou, jo? Tam je fakt důležitá ta vzájemná check partners, ta kontrola, jo? Že se může stát nějaká chybička. Jsi vybral parťáka teda, kamaráde. Tohle zkontrolujeme. Je to všechno v pořádku. Tak. Tak jo, tak můžeme vyrazit, tam máme nějaký stítko. No a tady jako my bychom potřebovali to nejjednodušší. To nejjednodušší, tak vlastně tady všude vidíte ty čísla. Všude jsou čísla. A vlastně je to úplně jednoduchý, čím menší číslo, tím lehčí obtížnost. Aha. Takže my tady vlastně začínáme na nějakých trojkách, takže hledáme něco okolo. Takže jenom modrých se máme dotýkat. Nejenom modrých, ne, tady to vlastně není to, jako ta barva má k sobě přirozenou obtížnost, ale neznamená to, že modrá jinde bude taky za tři. My hledáme číslo tři kolem té trojky, čtyřky. Barvička je úplně jedno, takže... Menší není než trojka. Už není. To už bychom tady hledat ten žebřík za váma tady. To by bylo za dvě. To by bylo za dvě. Takže já se skočím pro nějaký skýtko. No. Ještě tak mě tam a je to. Tak. Dotáhneme, tak. A můžeme vyrazit. Tak přátelé, já to teda zkusím, ale běda vám, jestli mi to nepůjde. Takže, prvně se teda podívám, co vlastně jdu líst. A tady vidím, jak jsme si to říkali s těma číslama, jak to bude. Čtyři. Hledám co nejmenší číslo.
To táhnete nebo vleze sám? Vleze sám, tak a teď se postavíme se na tý pravý noze, se postavíme. Super. Držíme vás. No já už jdu, Martine, mě to stačí. Levá noha vejš, doleva. Tak, postavím se, přitáhnu se ke stěně, super. Tak, ještě poslední, dva, tři, ne, to ne. Nesmí se vlastně, kromě dané trasy, bychom neměli šahat ani na ostatní chyty, ani na postupový štění, který tam je. Klidně můžeme ale přidat k té levý ruce tu pravou. Můžeme se chytit toho chytu oběma rukama. Tak a vyměnit si to. Už jenom jeden poslední chyt. No ten černej nahoře, vlevo černej. Super. Tak, teď si sedněte. Sedněte si, puste se. Já udělal berušku. Lucka Hrozová nám teď ukáže, jak se leze po stropě. Pojďme střihem na další disciplínu lezení na rychlost. Mám pocit, že to bylo rychlej, než když Usain Bolt zaběhl stovku. A co je zase pro boha tohle? Cepíny. Tak s tímhletím teda se asi do toho my nepustíme, že ne? No, asi radši pro dnešek ne. Tak, Lucko, poles. A cepín přes rameno. Bylo ofous, ale ne, samozřejmě nebylo. Ale člověk si říká, jak ta holka tak může viset na jedné ruce, kterou má omotanou svojí nohou. Not very convincing, Jane. Yeah.
dolů. Tak tohle toho, Pavle, poprvé, co tyhle ty věci dělám, tak si říkám, tohle to nedám. A ani ty ne. A ani normální člověk. Ale dám. Jak vidíte, nedalo mi to. Dokázal jsem to. Přátelé, i Cepíny. Pavle, pojď sem. Cepíny. Komentuj to. No, komentuj to, si tě, já jsem rád. Ty jsi taky dobrá, ty brďo. Já jsem rád, že jsem tady. A ty ještě... Hlavně nepouští ty Cepíny. No tak, jdi pryč. Počkej to. Nestačilo by to jenom takhle? Počkej. Tak, a teďka se přitahni, no. Jo. Výborně, výborně. Super. Já jsem tady, ne? Dobrý, seš tam. Takže se pouštím, jo? No, nepouštěj Cepíny. Ty brďo, já to dal Cepínama. Já jsem frajer. No. Ale to bych v životě neřekl, že to půjde. Hele, no. Tak, to si vezmu. Ty brďo. High five. Hele, já to dokázal. Napřed jsme si říkali, že tohle teda fakt nedáme. A nakonec jsme to dali. Hele. Lidi, když jsem to dal já, tak to dáte taky. To není možný. Zlatá slova. Tak a ve studiu je Libor Hroza, dobrý den. Dobrý den. Viděli jsme právě reportáž, to byla vaše dcera, když už to jmenovali Luzka Hrozová, ale to poselství toho je opravdu, je tady tento sport pro každého, může si ho dovolit každý v každém věku. Jako lezení jako takové si může dovolit skutečně každý v každém věku. Máme tam děti, které od 2 let se sápou po těch beruškách, máme tam seniory, téměř 80 letý, kteří pravidelně chodí lézt. Lezení je v podstatě disciplína, která není omezená věkem a dá se dělat aktivně ve všech fázích prostě života. A teď samozřejmě, co jsme viděli, ono opravdu, tam byl dotaz, to tě táhnou nebo ne, skutečně tam člověk musel vylézt. Je to bezpečné? Lezení na umělých stěnách patří k jednomu z nejbezpečnějších sportů u nás. To dokonce i fotbal je víc nebezpečný než tady to sportovní lezení. Tam v podstatě samozřejmě může dojít k nějakému úrazu, ale ta dvojice musí udělat nějakou fatální chybu. Zapomenout se navázat na lano, nebo nekoukat po holkách, nebo koukat po holkách a nekoukat potom, koho jistím. Což nehrozí asi, že jo? Samozřejmě, že se stane nějaký vrtnutý kotník nebo tak, ale to patří tak nějak. A teď řekněte, jsou určité disciplíny, je závodní, jako lezectví, nebo já nevím, jak to horolezectví? Tak horolezectví je skutečně o něčem jiném. Tohle je sportovní lezení, lezení po umělých stěnách. Tak, čili sportovní lezení. Existuje něco jako masový sport, například, když někdo profesionálně běhá nebo jezdí na kole, tak potom ty hobíci můžou soutěžit s ním. Existuje něco jako amatérské soutěže? Amatérské soutěže jsou, samozřejmě ten systém soutěží od těch amatérských až po mistrovství světa a vlastně top byl světový sportovní hry letos v Kolumbii, takže vlastně ten systém je nastavený od těch takzvaných pouťáků těch závodů po republikový český pohár, mistrovství republiky, evropské poháry, mistrovství Evropy, světa. V podstatě ta hierarchie tak nějak jako v normálních sportech. Není to teda olympijská disciplína, která v lezení se tam snaží dostat, jak jako v létě, tak i v těch zimních disciplínách. Já jsem tam jednoduše proto, protože když člověk jako obzvláště chlap, že jo, který jako musí mít tu soutěživost, začne lézt, řekne, no a co dál, už jsem to vylez, takže může amatérsky do nějaký soutěže se přihlásit a byť je mu 60, 70 nebo 5 let, ale lze to. Ta motivace tam je tedy. Je tam, ale jako u lezení je právě specificky to, že člověk soutěží
No, může soutěžit jak s těma závodníkama na těch soutěžích, ale soutěží sám se sebou, jak těžkou cestu překoná. A to je právě to úžasné, že vlastně člověk si zvolí tu trasu, kterou jste si zvolil vy, trojku, tu nejjednodušší, čtyrku. No říkajme nejjednodušší, tu trojku, čtyrku. A když ji překonáte, tak dosáhnete toho vítězství, dosáhnete toho vrcholu. Kdežto, když běžíte nějaký závod, tak vás 159 lidí předběhne a to už to není tak motivující. Jo? A tohle je právě úžasné, to, že vy si stanovíte takovej ten svůj limit, kterýho se snažíte dosáhnout, a když ho dosáhnete, tak ho můžete zase posunout na 3+ a tak dále. No to je přesně ono, o co nám jde. Vylezu na vrchol, jsme na vrcholu a potom je tady další vrchol a další vrchol. Čím dál obtížnější. Ano. Řekněte mi, jaké jsou, my jsme tady viděli cepíny, viděli jsme Lucku, jak leze na rychlost, jaké jsou tady disciplíny? V podstatě ty závodní disciplíny jsou tři letní lezení bouldering, to se leze kousek nad madracema bez zajištění a lidi vylezou 3-4 metry nahoru a skočí do madrací. To jsme bohužel neviděli v tom střihu. Potom je lezení na rychlost, to jsme viděli, ta už je teď standardizovaná ta trasa a světový rekord 15 metrů je nějakých 5,88 vteřiny. A Lucka to má za kolik? Lucka se pohybuje někde na 10 vteřinách, ale ona na tom není specialistka tady na tu disciplínu. No. Ale syn je v tom mistr Evropy a tuhle trasu zvládne pod 6 vteřin úplně v pohodě. Je to rychlejší než po schodech. A pak je třetí disciplína, lezení na obtížnost. Tam jednoduše řečeno, kdo doleze nejvejš, protože ta trasa se stupňuje, kdo doleze nejvejš, tak vlastně vyhrává. Pak jsou dvě zimní disciplíny s těma cepíny. Ta je v podstatě obdobná, jedna je na rychlost, kdo jak rychle s těma cepínama vyleze 15-metrovou stěnu. A potom na obtížnost, kdo vyleze v podstatě nejvejš. A máme to. A Lucka, ještě nakonec našeho rozhovoru řekněte, Lucka je mistryně republiky v čem? Lucka je mistryně republiky v podstatě ve všech těch závodních disciplínách, vyhrála i český poháry ve všech těch disciplínách, ale soustředí se v podstatě na ten dry tooling, to je lezení z cepíny, kde vozí ze světových pohárů medaile od zlaté až po bronzovou. Syn, ten zase dělá tu disciplínu na rychlost, ale to získal mistra Evropy v téhle disciplíně. To je úžasné, nicméně, abychom uzavřeli poselství tady toho veškerého sportovního celku je, může to zkusit každý a nemusí být zrovna mistr Evropy, hlavně, když potom bude na vrcholu. Je to tak? 100%. Výborně. Děkuji za rozhovor. Doufám, že mnoho diváků si z toho vezme příklad a začne sportovat nejenom lezení, ale cokoliv, jakkoliv, kdekoliv. Díky a ať se daří. Máte zač. Naschledanou. Přátelé, ne každý má příležitost dostat se do zákulisí světa módy. Televizi Metropol se to podařilo a nakoukla tam. A to díky Blance Matragi, akademické malířce a návrhářce. Ta je totiž pořád na vrcholu. Klidně by mohla užívat, odpočívat, ale ona ne. Její nový nápad je inspirován Fenixem, bájným ptákem. Když já jsem přijela z Abu Dhabi, jak jsem vám vyprávěla, že vlastně motiv Národního muzea futuristické stavby šejcha Zájida mě inspiroval, tak jsem vlastně přijela do Libanonu a v prvních 10 minutách jsem bezprostředně namalovala za 4 hodiny vlastně takového tohoto fénixe. Znovu zrodila jsem ho a od tohoto okamžiku této malby jede dál a dál a už několik desítek kusů prostě i těch velkých náročných večerních šatů, ale i takto sportovně pojatých kousků, které prostě evokují toho ptáka. Tento pták, kterého jsem vám ukazovala, je digitálně zreprodukován a digitálníma technologiema je vlastně zreprodukován na různé kvality látek. Tohle je na pajetky syntetické, tohle je na hedvábí saténovém. K tomu nebudete přítomni, ale zítra k tomu budou šortky, vysoké holiny, bude to mladý, bude to vypadat prostě... Má to být pro všechny generace. Já myslím, že dneska se nerozlišuje věk, že moje 6letá neteř se chce oblíkat jako já 60, i moje neteř 30letá se chce oblíkat stejně jako já a oblíkáme se tak všichni stejně. Dneska není život nastaven na to, že se rozlišuje nějaké věkové hranice, ale o tom, jak ten člověk se cítí, jak reflektuje a
vlastně to, co se mi na sebe vyjadřuje svůj životní postoj. Buď to chci být výtvarně a designově oblečen a být zajímavý, anebo když nechci, tak se jako obléknu nenápadně a jedu na kolo, že jo, Martine? Třeba. Ale já jezdím na kole taky v mých sportovních kolekcích. No, Blanko, já právě ty bundy taky tisknu. Právě já jsem se chtěl zeptat, jestli toho Fenixe byste mi neudělala nějak na cyklistický dres. Já vám ho tam natisknu. Kam budete chtít? Na záda, na prsa, no, aby to do lejc. Dobře, natisknem. Ještě si vyberete materiál. Stylu ukažte tričko. Uděláme vám třeba jakoby lehce prodyšné, strečové. Takhle bude krásně strečovej, že vám bude sát pot a budete ho mít na zádech. Super. Berete. Vidíte, já umím všechno. Prostě. No. Takže mě nikdo neví. Víte co, já si myslím, že si mohu troufnout říct po 35 letech mé kariéry, že neexistuje u mě, neumím, nelze, neexistuje. Toto všecko je ode mě nakreslená krajka vyšitá, že to je, můžete tady ke mně, abych tady to někomu předávala, že vlastně i všechny ty krajky, tašky mi podávejte, všechny ty doplňky jsou pořád evokovány a motivovány křídly, ale jde to udělat úplně do glamouru, do velmi luxusních detailů, které jsou dneska žádány. Jsou lidi, je společnost, která žádá originalitu, luxus, unikátnost. Takže i k tomu mě vedly tady ty tvary. A potom, si pak tady toho Fénixe, jestli vlastně všechny ty krajky jsem si nakreslila a jsou to moje strojově autorsky navrhnuté věci. Ne, tady ten s tím lelímcem, ne, ten modrý, no ten. Jako, že ty tady ještě moje asistentky úplně nechytají. Jako vlastně to byly první šaty, které jsem, když jsem si zadala Fénixe, vlastně takové to otočení křídel a procházení do mé autorské malby šatů, to je strop mé tvorbě, takovéto šaty. Tak přátelé, Blanka Matragi osobně ve studiu. Blanko, dobrý den. Dobrý den. Vás. My jsme na sebe zakřičeli, že si budeme tykat, já nevím teď. Tak jak chceme, už se známe pár let. Známe se, no. I z Bejrutu vlastně, jsme se poznali v Libanonu. No, tam to bylo výborný, libanonské víno, že jo, Blanko. Tak, ale já se chci zeptat. Nejprve se musím zeptat na ten cyklistický dres. Tak já bych v tom měl třeba dobročinnou jízdu po Bhutánu, mám v plánu. Tak můžu jet v dresu Blanky Matragi? Můžete v něm jet a pohybovat se, kde chcete. Já si myslím, že každý, kdo má odvahu nosit designové věci nebo nějak motivované, nebo nějak potištěné třeba právě Fénixem symbolicky. Tak pojďme k tomu Fénixu ještě jednou. Tak tohle to je ta inspirace k nové kolekci nějaké. Fénix. Já bych od vás řekla otázku, jak jsem k tomu došla. No, k tomu Fénixu. Aha, tak jsem přece řekla. Já při cestě jedné z posledních cest do Spojených Emirátů, kam hodně často pracovně létám, jsem byla jednou princeznou, mi byla představena úžasný projekt multifunkčních kulturních budov v Sayadíje, centr se tomu říká, a já jsem tam prostě poprvé viděla návrh tady Národního muzea Šejcha Zájida. To jsou tady ty křídla. A teď máme ty šaty, ale pojďme na ty křídla. To, vlastně jsem tam uviděla tady ten projekt. Jestli by někdo mohl najet tady na ty křídla, zatím nevidíme. Tady jsem je naaranžovala. Nevidíme, tak tady na papíře tady a už jsou vidět. A vlastně když jsem uviděla tady ten futuristickou úžasnou stavbu, která vlastně evokuje křídla sokola, který je národním symbolem, národním odkazem Spojených Emirátů, tak v tom okamžiku to vždycky člověk dostane nějaký takový kliknutí a najednou dostane jakoby náboj. A já jsem si říkala, ježiš, to je úžasný křídla a vybavila se mi i hned slovo Fénix. A už jsem jela. Od té chvíle jsem prostě najednou, teď je 2-3 měsíce nastavená Fénix, dává mi energii, dává mi prostě
A přála bych si, aby skrzeva tu kolekci, tuto energii umožnila i lidem. A prostě tak, jak držíte i ten návrh, to byly hned první skici, právě když jsem se vrátila. Právě ty šaty jsme viděli v reálu a takhle to vzniklo, že? A takhle vlastně já jsem si je začala kreslit, včetně těch krajek, a vlastně potom moje doména je malování velkoformátových vlastně látek, z kterých tvořím šaty, jsou autorské. A Fénix, znovuzrození Fénixe, je něco, co je mezinárodní. Je to téma, které v dávné historii a v různých kulturách a etnikách se nesmírně stále objevuje. A já si myslím, že aktuální tím, že ten Fénix s tou svou sílou nesmrtelnosti a znovuzrození se, že vlastně má co říct dnešní době, dnešní doba tak trošku bych řekla úpadku a úpadku morálky a těch všech krizí, kdy všichni žijeme v nějakém takovém... Teď se díváme právě na ten model. No, Fénix se předvádí, natáčí se pro kampaň té akce i takhle v 3 Dimension, toto jsou materiály, které se předtáčí. Já bych ještě řekl, že to má trošku taky dobročinný podtext. Celá akce vlastně bude vrcholit 13. února, kdy se bude předávat pak z této akce na nadaci pro zdraví dětí, tak to se mi taky líbilo. I ta symbolika toho ptáka, že přinese nejen to motivovat lidi a dát jim třeba skrze můj oděv nějakou radost, ale zároveň i trošku přispět právě tím pro dětičky. Takže tady vidíme, to jsme viděli červeného Felixe a teď je tady, teda, jo ano. A... Budou to různé barevné prolínačky vlastně z těchto modrých základních, jak vidíte, teď je bledě modrá, kobaltová, černá a potom samozřejmě to bude rudý Felix, všichni očekávají takový toho ohňového červeného, který tam taky se prolnul. A každý, vlastně, když jsem zabrousila do té historie a všech možných zdrojů, jak si různé společnosti toho ptáka představují nebo vysvětlují, tak jsou tam opravdu symbolicky různé barvy. A zajímavé na tom je to, že v podstatě ten nápad vznikl nedávno a vy ho hned realizujete. To já dělám okamžitě. Jiné. Víte co, já jsem taková... Člověk vždycky potřeba, aby se mu to rozleželo v hlavě. Já jsem totiž hledala to téma, jo. Já jsem hledala tu nosnost toho večera, toho gala večera a toho představení vlastně i té kampaně. Tady, jak jste se zúčastnili té focení na kampaň, to za příští týden už se objeví na billboardech, vlastně anonce na tu akci, tak já jsem prostě musela nalézt toto téma, které bude fakt motivovat, které se lidem bude líbit. Já se inspiruju čímkoliv, v minulosti to byla architektura, hudba. To byly Kubkovy motivy třeba. To bylo hodně nosná, která je velmi žádaná ve světě pořád. O tom ještě píší články v zahraničí ten František Kubka, náš národní umělec. A potom ten inspirace kubistickou architekturu, to je taky hodně nosný. Jako od nás, od Čech, něco vyvést ven taky. Ale ten Fénix na to reagují na mých sociálních sítích najednou celý svět. Jako já jsem tam dala, jak maluju ho prvního. Já jsem chtěla přinést vlastně první šáty, který jsem namalovala ručně a potom se digitálně zreprodukuje. To jsme tam viděli, ano, v té reportáži. A tak najednou prostě na mých sociálních sítích z celého světa na to lidi v různých jazycích reagují. Jo? Ne každý reagoval třeba, já nevím, na kubismus slovo. Ale jako Fénix je ku podivu opravdu takový nesmírně internacionální, takový kosmopolitní. No. To je strašně zajímavé. Já mám na jazyku pořád otázku, jak to dělá Blanka Matragi, že jste pořád na vrcholu, ale ono na vrcholu to člověk musí být pořád aktivní, pořád něco vymýšlet. Víte co, ono na vrcholu, já si myslím, že člověk, když se dostane někam k tomu vrcholu, dejme tomu, abych neřekla úplně vrchol, to znamená už potom z něj zpátky, jasně. Ale to bych ráda ještě na tohle počkala, ale já si myslím, že když se jakoby blíží hodně nahoru, že má v sobě nebo já aspoň tak k tomu přistupuji takovou profesní jakoby zodpovědnost toho přijít s něčím. Žiju v očekávání, lidi ode mě očekávají. Oni chodí na moje stránky, píší mi mnohdy hodněkrát, děkuji, že motivuje, což je úžasný, to je největší vlastně moje satisfakce. Jako je dobrý umět udělat dobré řemeslo, fajn, dostanete za něj zaplaceno a ještě vás jakoby nabíjí, ale já když si kolikrát tak jako o tom přemýšlím, tak jsem strašně šťastná, že můžu jakoby generaci, nejenom mojí současnou, ale hlavně těm nejmladším, je opravdu jim dát motiv k
tomu, aby nepodceňovali základní řemesla. Jo? Mě píšou lidi třeba, že se šli učit sklářství, protože zjistili, že já jsem vyučená obyčejně broušením a sklářkou. Mm-hmm. A já to taky všem neustále jako vyskazuju, nepodceňovat řemeslo. Dneska všichni od toho tak trošku utíkají. Všichni chtějí být takovýma těma mediálníma a jak bych to řekla, všichni chtějí studovat biznis a komu. Ale si neuvědomují ty lidi, že zatím je strašně tvrdá práce. Právě takový ty základy toho řemesla, toho, že vlastně umím něco dobře udělat, to vám nepřiválcuje žádný počítač. Jo? Já vlastně, na mě byl hodně dlouho ten počítač strašně pomalý. Já umím hrozně rychle kreslit a hrozně rychle reagovat, to se všichni tomu smějí. Protože já jsem vychována z dob 60. let, kdy téměř nic nebylo. A já jsem musela umět reagovat z něčeho základního, téměř nezajímavého, vyprodukovat něco právě a povýšit to do něčeho atraktivního. To je můj takový i leitmotiv úspěchu, vlastně umět ze zdánlivě nezajímavých věcí udělat velmi zajímavé. A ještě něco, co jsem si uvědomil, že cokoliv, co uděláte, tak má příběh. A to je strašně důležitý. Má to příběh a správný příběh má také svoje tajemství, že jo. Jinak je tady příběh toho Fenixe, potom předchozí jako práce nebo různé série mají taky svůj příběh. A to právě, to už je dar. Já si myslím taky, ale ano, je to dar a je to umět reflektovat na požadavky doby a doba si žádá příběhy lidi. Právě jak já jsem začala z té rozhárané jakoby dnešní doby, dlouhodobě vlekoucí se krize hospodářské. A já vlastně z toho skrzeva toho ptáka, vlastně toho Fénixe jsem si uvědomila, že ta doba je nastavená, kdy o sobě pečujeme, vlastně zase zpátky k drezu, cvičíme, vlastně jakoby prodlužujeme, omlazujeme. Dneska toto je, takhle doba nastavila, dlouho věk, omlazování. No je to tak, je to, co, a je to tak. To, co už jsme, nebo co už se říká v té reportáži, že v podstatě to nejsou jenom šaty pro tu modelku na tu, ale ty motivy to může nosit neteř, šestiletá. Ano, já si myslím, že to musí být motiv, který ho ten člověk musí v němu mít chtíč. A mně se zdá, že i to poselství Fénixe, kdy on vlastně dává lidem energii a jeho nesmrtelnost přináší už od prehistorie prostě až do současnosti, že to je tak nosné k téma, které jsem zjistila, že mi fakt zatím dalo nejvíc energie i v mé práci, tak jsem strašně šťastná, že jsem jako k tomuhle tématu došla a doufám, že teda opravdu to společnosti dá to, co on mi dá. Od té chvíle, kdy jsem se uvědomila, tak on jako prostě na mě naset a mě spoustu lidí říkají, u mě v dílně třeba v Libanonu, ježiš, teď vy jste ten Fénix, vy jste sem vlítla teď prostě, ano, a teď to ode mě odpadá. Jsme točili všechny. Tu reportáž, že tam lítáte jak Fénix kolem těch lidí, aby prostě to ocípalo. Ale máme minutku jenom. Já se zeptám na dotaz, který po mně někdo chtěl, nevím kdo, prosím vás, jako kde se lidi lépe oblékají, v Libanu nebo tady v Praze? Je to takový trošku dualistická otázka, protože v Libanonu je ta móda víc barevnější, protože tam moře hodně sluníčka a je odvážnější, tím pádem jdou víc lidi do barev. Tak bych si odpověděla bych asi takto strategicky, že jsou víc odvážnější a avantgardnější. V Čechách jsou konzervativnější, ale zase jsou tady, jak by to řekla, více elegantnější, jako více si dávají. Není tady moc té šedi? No právě proto říkám, že by tady víc slušelo trošku se odvážit v těch barvách, tak asi takhle. Tak to s tím teda musíme něco udělat, no přátelé, Blanka určitě s tím něco dělá a já doufám, že mnoho lidí se uchytí a bude inspirováno taky, že prostě tady nějaký Fénix není jenom pro nějaký top modelky, ale pro každého. Ano, tak, Blanko. Moc krát děkuju za návštěvu ve studiu, doufám, že se nevidíme naposledy a samozřejmě držím pěsti, ať vám všechno vyjde a hodně úspěchu a buďte pořád. Děkuji a vám hodně energie ode mě a od toho Fénixe. Děkujem, tak zase na brzkou shledanou. Také děkuji, na shledanou. Oskar Schindler ani sir Nicholas Winton nebyli sami, kdo zachraňovali židovské děti před Hitlerem. Kdo stojí za záchranu 80 dětí, které na podzim roku 1938 vycestovali do Dánska?
Tak pátrat potom začala Judita Matyášová a vše popsala ve své knize Přátelství navzdory Hitlerovi. Dobrý den, já vás srdečně vítám u nás na vrcholu ve studiu. Samozřejmě, že je takových dětí nebo takových neznámých hrdinů asi bylo více. A teď se ptám, jak jste přišla na tu první stopu těch 80 dětí? Tak na začátku tohoto tříletého pátrání byla fotografie Helenky Bémové, to byla židovská dívka, která pocházela z Jihlavy. A ona věděla, že musí nastoupit do transportu v roce 42 a šla se nechat vyfotografovat. Ten snímek zaplatila a ten fotograf se jí zeptal, kdy se pro to stavíte. A ona řekla, až bude po všem, a bohužel už se nikdy nevrátila. Po mnoha letech ten fotograf třídil archiv a říkal si, to je moje zákaznice, kde ona je. A zjistil si, že by mohl dát výzvu do regionálních novin a doufal, že někdo z čtenářů se ozve. Ale nikdo na to nereagoval, až v roce 2009 děti z Jihlavska právě pátrali po takzvaných zmizelých židovských osudech a zjistili, že Helenka vlastně měla tento osud a já jsem zveřejnila její příběh. A ozvala se mi její sestřenice. A ta mi řekla, já jsem jediná jako z celé naší rodiny přežila, protože jsem jela do Dánska. Aha. A kdo zatím stál? Tohle právě není příběh jednoho jediného hrdiny, tak jako je to u Syra Nikolase Vintna, ale je to příběh mnoha desítek, dá se říct stovek hrdinů, protože hlavní bylo rozhodnutí rodičů poslat děti do zahraničí, potom dánské rodiny, které se naši děti ujaly, a pak samozřejmě i řada švédských rodin, které dětem pomohly. Já jenom ukazuju tady tu knihu. Já jsem se právě chtěl zeptat, který příběh těch dětí byl nejsilnější. Byl to ten, který jste jmenovala, nebo jsou tam další? V knižce je 11 příběhů těchto dětí. Rozhodně to není nějaké smutné vyprávění. Je to dosti dobrodružné. Všem těm dětem bylo 14 až 16 let. A těch příběhů je spousta. Asi jeden z nejzajímavějších je příběh Dity Krauzové, která tuhle tu cestu a celé to putování napříč Dánskem, ona to bere jako dobrodružství. Jí bylo 14, když odjela z Čech a vlastně říkáme, mě to vůbec nevadilo, že jsem najednou byla někde na statku, na samotě. Pro mě to bylo dobrodružství a hlavní bylo, že jsem byla s kamarády. To pro mě bylo nejdůležitější. Ano, je to podobné s těma dětma Nikolase Vintna, protože já jsem dělal velký rozhovor s paní Milenou Grenfell-Baines, kterou určitě taky znáte. A je to strašně zajímavé, že ty děti tu válku tak nějak katastrofálně nevnímaly. Já právě na to vždycky se snažím trošku upozornit, že ta podobnost až taková není, protože ty děti Nikolase Vintna byly naprosto různého věku a spojovala je hlavně ta cesta tím vlakem. Jinak se vlastně ty děti neznaly. Tyto děti, které odjeli do Dánska, byly ve věku 14 až 16 let a znali se už třeba od 11 let, kdy spolu chodili do takových židovských kroužků volnočasových a setkávali se velmi intenzivně v roce 39, než odjeli, a v Dánsku strávili 4 roky. A pro ně tenhle ten věk, kdy jim bylo těch náct, tak myslím, že to formovalo natolik, že do dneška na to vzpomínají a je to pro ně něco takového, co se prostě nedá zapomenout. To je přesně ono, jak už říkal Arnošt Lustig, jako když mu říkali, no vy jste tam blbli a radovali se, uvědomili, že byli jste v koncentráku, to tam bylo tak radostný, a on říká, no, ale já vzpomínám na mládí, že jo. Je to přesně tak, ty děti žili tak trošku v závětří, takže vlastně až tak netušili, co přesně se doma děje. Jeden z rodičů vlastně napsal třeba svému synovi takový dopis, na který často myslím. Ten dopis je: můj milý synu, posílám ti ty nejlepší boty, co mám teďka, ten nejlepší svetr, a to je maximum, co pro tebe teď můžu udělat. Zítra jdeme do transportu. Vy jste také založila projekt Sofina Volba po Česku. Ona Sofina Volba byla trošku po něčem, o něčem jiným, že ten asi těžko. No, je ta právě zase ta podobnost je o tom, že vlastně ty rodiče mohli vybrat jenom jedno z těch dětí, které takzvaně vyhovovalo tomu věkovému limitu 14 až 16 let, a v řadě těch rodin to opravdu tak bylo, že třeba měli 3-4 děti a mohli poslat jenom jedno vlastně do bezpečí. A
Takže ta kniha je součást toho projektu, nebo jak pokračujete dál? Vyhledáváte stále nové a nové ty příběhy, ty dětí, nebo ano. děti? Ten projekt je opravdu širší, zahrnuje nejenom tuto knížku, ale také film. Natáčíme dokumentární film, který je o některých těchto příbězích a je to o tom, jak ten příběh i žije v těch rodinách, vlastně ve druhé, ve třetí generaci. A také máme výstavu, která putuje po Čechách. Zrovna teď na konci listopadu bude její první představení v Lidickém památníku a pak bude v příštím roce na několika místech po Čechách. Mm-hmm. A samozřejmě myslím si, že tento příběh je důležitý i pro mladou generaci, takže chystáme vzdělávací programy ve spolupráci s Židovským muzeem tady v Čechách i v Dánsku a možná bude i komiks. Mm-hmm. Já se ještě zeptám, takto vy jste také externí badatelka Vojenského historického ústavu a to musíte mít v sobě nějaký podtext, kvůli kterému vlastně tady, nebo někoho v rodině, nebo nějaký příběh, proč to všechno děláte? No, já bych to možná řekla tak jednoduše, moje rodiče jsou oba novináři, takže pro mě naslouchání příběhům a zaznamenávání příběhů je něco, co vlastně znám od dětství. A nějakých 10-12 let už spolupracuji s Lidovými novinami i s dalšími periodiky tady v Čechách a moje hlavní téma je vlastně hledání domova. Kde ten domov je? Jsou to příběhy nejenom židovské, ale příběhy českých emigrantů, kteří ať žijí stovky tisíce kilometrů od toho původního domova, tak na něj nikdy nezapomněli. Či návrat k nějakým kořenům, ale vy ten domov máte? Vás to neinspirovalo? A nebo máte někoho v rodině, kdo ho hledal? To ne, ale myslím si, že zrovna pro mě třeba ta doba toho dospívání, kdy člověk hledá sám sebe a nějaký hledá cestu k těm svým rodičům a já mám to štěstí, že mám skvělé rodiče, mám je moc ráda, protože mě podporují v tomto pátrání, které vlastně já teď jsem na volné noze, ten příběh mě natolik pohltil, že vlastně jsem do něj i investovala spoustu peněz, protože bohužel sponzory takovéhle příběhy vůbec nezajímají. No tak to už je další věc, nicméně kniha vychází, Přátelství navzdory Hitlerovi, ještě jednou jmenujme ten titul. Já přeju knize hodně úspěchů, protože kdo nezná minulost, tak dovolí, aby se opakovala, což v mnoha případech nechceme. Mým hostem byla Judita Matyášová, spisovatelka a externí badatelka Vojenského ústavu. Děkuju za návštěvu a ať se daří. Tak to bylo dnešní Na vrcholu a na co se můžete těšit příště. Mými hosty budou za týden filmař Václav Marhol. Uvidíte rozhovor o víně s jedním z nejlepších someliérů světa, Jean-Michelem Delukem, a také s naším nejlepším someliérem Ivo Dvořákem. A v rozhovorech po konci světa v pondělí 4. října bude svůj příběh vyprávět Jiří Ježek, několikanásobný paralympijský vítěz. Takže zase příště.